Ahoj, já vás zdravím u dnešního videa a to u třetího dílu z Hogwarts Legacy v češtině. Minule jsme skončili tady, v našem důpě Nebelvíru. A máme jít sem. Strašně nenápadný. A setkat se s touhle Weasley profesorkou. Tak uvidíme, co nás dneska čeká. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us. Nesmím zapomenout, jako vždycky, nějaký dobrý drink. Dneska je to nějaký banán juice, tak uvidíme, jaký to bude. Ty vole, jestli se do toho dostanu? Jo, dostanu, v pohodě. Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. Nějakou kariéru budu moci dělat? With the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Něco výjimečného. Oh. Here you are. Aha. OK. Jsme v H. Hodně psycho. Kdyby škola vypadala takhle, tak mi to vůbec nevadilo. To by mě i potom ta škola možná bavila. Polní průvodce. Takže taková jako příručka, abych zvládl ten ročník. To by se taky hodilo, že? Jen tak odčarovat knížku. Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. OK, tak to jdem vyzkoušet teda v tom případě. Následujte. Škoda, že tě nemůžu trefit. Hej, stej vlakate. Bum bum. Skrývá se tu něco? Nic se tu neskrývá, tak jdem za ní. Já zase nemůžu utíkat, tohle úplně nesnáším, když vás ta hra nutí k něčemu. Fuj, ty jsi škareda. Teď tenhle týpek je úplně všude. Tady tenhle borec. OK. To jsem... Dobrý. To jsem nečekal. Zvláštní. Jdu už za tebou, no jo, už jdu. Nasleduj profesorku. Weasleyovou. Musím se podívat do nějakého lore nebo někam, kde jako se vysvětluje, jak jako Weasleyová. Nevím, jestli to je před nebo po... co to je, pro boha. Jo, takhle. Nějaká stránka. Portrét Barufia. Místo F a ocitl se na podlaze s bizonem na hrudi. OK. Fajn. To je nějaká moje úroveň, jasný. Takže já si musím vždycky vybrat výzvu, jo. Pozor. Sebraním první stránky průvodce se vám odemkla nová kategorie výzvy. Nové výzvy, které odemknete v průběhu dobrodružství, se objeví zde. Takže průzkum, úkoly, boj, místnost požadavků. To byla asi tajemná komnata, ta místnost požadavku, ne? Aha, 2 stránky průvodce v Bradavicích. Jo, takhle získával nějaký vzhledy. OK. Tak nějak víme už, k čemu to je, ale... No, uvidíme, jestli to budeme, asi jako musíme používat, ale... Aspoň, že na to trošku reagujou. Mám mít oči otevřené, tak já se nedivím, tak tady bude, kolik tady bude věcí. Ale, Čičo, pojď sem. Pohladíme Čiču. No jo, nemůžu pohladit kočku. Klidné, běž. Utíkej, jdeme teda. Já už bych tam dávno došel.
Kdybych nemusel jít tak pomalu za ní. Vyhledávání. A jak to, že 41? Teď jsem jich měl už tak 60, ne? Mě jako okradli. Tak jo. Jsem zvědavý na nějaké první bose, nebo jak to bude vypadat. Ten souboj vypadá hodně zajímavě. Plamenný flow. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find central hall. OK, otevřeme mapu, mrkneme se, co vlastně kde máme dělat. Pěkná mapa. Jasný. Takže si mám vybrat sem. A co dál? Tady jsou ty plameny flow. Astronomické křídlo. Já nevím, kam jsem úplně měl jít. Jo, knihovnu, přístavba knihovny, tady to je. Aha, jestli jsem flame, mapou AD. A mezerníkem se teleportujeme. Takže takový rychloport po hradě, aby jsme nemuseli běhat. Tak uvidíme, kam nás to hodí. Tak jako já se teleportuju a pak budu lozit po schodech? OK, tak dík teda no. To jste ten flow nemohli dát sem? Třeba? Nebo tady? Běž, já jdu za tebou. Utíkat nemůžu. Není tu skrytá truhlíce někde? Já chci mít zase svých 60, ne 40. Počkej, hned jsem u tebe. Co to tady? Co to tady děláš? Co to děláš? No, nebudem to zkoumat úplně. Ale tady je něco skrytýho, ne? Jo, tady je něco skrytýho. To jsem ani nečekal. A tamhle je bed na dole. To by bylo černá magie, OK. To nás nezajímá. Co je Hogsmeade, jo. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops. Jo, takhle, takže takové jako tržiště. Jo, butterbeer, jasný, to je máslové pivo, pokud se nemýlím. Obrana proti černé magii. Co mi povíš? Focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. Okay. To už nás asi... No, nechtěl jsem se překlikl, tak se ještě zeptáme. Spells, charms, jinxes. All terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. Tak uvidíme, no. Tak děkujeme, paní profesorko Weasley. Tak jo, kam můžu jít? Mimo vyučování. I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. No, nechce to říct, ne? My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Nebude mi to říkat. To je naše tajemství, to je mezi námi a profesorem. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Jo.
I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Že jsme se rozhodli vletět drakový do cesty úplně, jak si jako asi vybereš jako dračí cestu, to je nějaká chytrá. Of course. Thank you. Tak co, jdem dál? Good luck today. Díky. And remember to use your field guide. Terénního průvodce, jasný, knížečku, kterou jste nám přistali. Invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Se tam učijou luminescenční kouzla, nějak jim to úplně nejde. Tam na to koukal, kdyby objevil oheň. Co tam knížka letí? Tak jo, kam teď? S Fikem. Pane Fiku, já vás fiknu. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Tak povídej. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation? Jasný, my tě chráníme přece, ne? I did my best, but I'm fairly certain she suspects that we're not being Jo, přesně tak, ona to fakt tuší jako. Yes, well. Bůh si v tom taky nejde, že taková hodná. A i když jako nebudem tak podezřelý, podle mě bude jako možná fakt hodná, ale nikdy nevíte, že? Takže pojedeme trošku mimo zákon školy. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you Tak a kam teda? Už se chci nějak cvičit. Zatím jsme toho moc nedělali. Máme třetí díl a reálně jsme toho moc nedělali. And so that I may avoid another not so subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Nový kouzlíčko. Jasně, otevřeme mapu. Jasný. Hodina kouzel, podle mapy, jasný. Jasně. Hodina kouzel. A my jsme tady asi půjdeme sem. Mrkneme sem. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your... Jo, bude mít konečně vlastní hůlku. You'll enjoy Mr. Pan Oliver ti udělá jasně. Pan Oliver je velmi dobrý. When I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. ZSV, to nevím, co to mělo být. Tak. Kam tady? Nevím proč, lehce se mi to seká, nevím úplně proč, možná, že to snaží, generuje to ten, já jako zkusím přejít na low, ale, aha, počkej, musím dát escape a nastavení jak kdyby potom tady, to, aha, takhle, a takhle ne, takhle, ne, to je blbost, tohle ne, jo, a tady dáme, dáme nízký, doporučené stránky. To asi neudělá žádnou změnu podle mě, že? Protože my jsme to myslím na středních měli. Jo. Nevím, proč se to tak zasekává a je to zvláštní, protože jsem reálně takový problém bych mít neměl. Zkusíme dát nízkou, když to už bude fakt asi nekoukatelný, ale jestli to něco jako ovlivní nebo ne.
Ne, ta hra prostě tak jako je dělaná asi, protože mě to nic moc neovlivňuje. No a pak se mi zdá, že to je ještě horší, tyjo, na tu nízkou. Nebo možná to dělá to, že se to teďka jako dočítá všechno, ale to je taky jako takové zvláštní. A tady jsou nějaký fighty. Budeme se něco učit? Wow. Profesor zakročil. Aha, to je profesorka. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. Pěkně, spraví si to. To the Dobrý. wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Oh, paráda. A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? Já trošku dostal. One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just Nebudem zvedat peříčko, jako v prvním díle Harryho. Třeba. OK, máme se zase naučit kouzlo. To bylo relativně easy. Tak, umíme Leviosa. To by mohlo být třeba na dvojice, předpokládám, určitě, že jo. Peříčko. Jo, klasika, peříčko je tady. Jinak určitě ještě budeme natáčet Rust, jelikož je to taky celkem velká hra a... Oh. Jak mu to ten malem podjelo borcovi. Tak se ukažte, co umíme. Ho máme zvednout, jo? Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Takže máme asi označit a dvojkou. Now, the basic cast. Well done. A damage. Jo, jasně, takže Leviosa jim zničíme ten. A ještě ho můžu vyhodit výš, aha. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your Jako jediný ze školy fialový vlasy, prostě největší exit ever. Oh, pozor. Se mi borec směje. Však počkej, dostaneš. Nothing lucky about it. I know. Hezky. Dáme mu ten damage, ještě ho zvedneme jednou. Chudák ho nějak spadl mimo. To nějak nezvládl, se ani nevystřelil pomalu. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Zmiozel, typicky. I put you on the spot and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank you, Professor Haggard. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today Mám takový divný hlas jako postava. we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of Tedy achieving it. jsou schopní dosáhnout a musí dosáhnout, takže jako nebere si servítky asi. Duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely goblins, is a different kettle of Grindylows. Jsem si že budeme mít nějaký fakt velký fight, jestli hnedka ze startu, zatím je to hodně kecání. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional. Proto se nám ozve s dalšíma questama. OK. Dobře, stařenko. Nemůžu dát na tebe Leviosa? Asi ne. Že Leviosa nemůžu dávat úplně na všechno? To je škoda, takže to jde asi jenom na protivníka.
Tak jo, tak máme tady tohohle. Nice work. Je to zmiozel, ne? Jo, co nebo? Jo, zmiozel by to měl být. Well, that duel was Jo, quite zmiozel. something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. No, přesně tak, no, tak mi to taky přišlo, že byl takový spíš jako nic moc souboje, nic se moc nesnažil. Then again, Na to, že ten na normál. perhaps this wasn't your first duel. Mám mu lhát? I've Ne, joined nebudem you. lháři. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive Soubojové organizace, unsanctioned pozor. dueling organization. Do jaké organizace? Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules. Aha, pozor, takže to je nějaká jako tajná organizace. Or sneaking into the restricted section of the library. You just have to be clever enough not to get caught. Takže bychom se mohli dostat k nějakým lepším I'll kouzlům. keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Lukana Butleyho, nebo jak to znělo. Tak uvidíme. Tak jo, my máme nějaký další quest. 3 obrana proti černé magii máme splněno. A já se teďka chci podívat. A to je teleport. Zdržený. Jak se dostaneme tam nahoru? Nevím, proč se to zasekává, když Steam Deck to taky v pohodě zvládne. Jako, že by se mi to seklo, to je strašně smysl, jakože fakt mám tam vyšší. Nevím, jak ta hra je moc optimalizovaná na ten počítač. Já to zkusím všechno hodit. Na střední bych to měl mít všechno v pohodě. Což to dám na high. Mi to spadne, ne? Tak uvidíme. Na high je to úplně stejný. Nebo já tam nevidím žádný jako velký úplně zásadní rozdíl. Takže tam bude spíš nějaká špatná optimalizace, evidentně. Hello. Tak jsme na hodině u profesora Randena. Či co? Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Asi nemá kamarády. So you are the new student. Jo, já jsem nová studentka, přesně Have you tak. met Professor Ronen yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year Vypadá to in jako your vtipálek. education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of Změny the barvy. color change Tak se and jdeme učit growth kouzla. charms? OK. Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. Ty jsem teďka přišel, ty bláho. Summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? To je, teď mi to úplně vletil na střední školu po prázdninách. We're in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. OK, takže máme si
pohazovat knížku. Asi Leviosa typuju. A jo, Aciem. Tak jedem. Tak jo, to jsme získali. Tohle je takové celkem jednoduché, asi teďka. Pak to bude složitější podle mě. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. Budeme soupeřit, jo? Might just rival Miss Onai here. Dostaneš na zadek. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. Konečně se podíváme trošičku ven, paráda. Ale celkem krátká hodina, jakože máme si něco procvičovat, jednou si přitáhnete knížku a procvičeno prostě. OK, tak jsme venku. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. Hmm? So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Co to je? Co to tam dělá? Jo, pozor, nějaký sport. Budeme procvičovat házení koulí. Tak co mám dělat? Povídej. Jo, použít Accio, jasný. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. Excellent. Good. Stay focused. Jo, takhle, aha, už to chápu. Very good. Happens to the best. Teď jsem to vypl. Tak ne, no. Very good. Points to Gryffindor. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Bude nějaký souboj? Come on up. Tak pojď, ukážem si souboj. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Takže my jsme modří, tak se ukaž. Nejvíc je 50. Dobrý, stůj, stačí. Já se vezmu tady tuhle. Tak pojď. Ještě, jsem to pozdě, dal jsem to moc brzo. Tak je to vyrovnaný. Hej, tak tohle je haluzačka, ale. Ček, počkej, uhni, nevidím přes tebe. Stůj! Jo. Prý docela působivé se jí držím jak klíště, už to pokáž. Ale no tak. Nějaká moc dobrá. Nevím přes tebe, dědu. Stůj! Ale no tak. To je na nic tady tohle. To když je tak dobrá, kdo by mohl jen tak vyhrát. Nebylo to férový. Let us make this a bit more interesting, shall we? Zajímavější, jo? Tak ukaž, co s tím uděláš. Mě zajímalo, co teďka budem to. Jo, takhle. OK, tak se ukaž. Ježíš Maria, ty jaký vedle mě. No ukaž se. No, že to trefí. Jo, trefí. Hehe. Jo. A máš smůlu. Teďka já, jo. Tak počkej. Počkáme si, až to projede. Teďka. Stůj! Ne. Dobře, tak tohle je hodně těsný.
Zatím to máme my. Tak jo, tak uvidíme. Teďka zkusíme tady tenhle. Jo, teďka je to... No tak. Ještě kousek. Jo, dalších 50. Pěkný, pěkný. Hele, člověče, asi to prohraješ. Pokaž to. Pokaž to. Ne, na to nepokazí. No, tak už ji nedoženu, už tak prohrála. Tak já se tady počkám. Pojď na těch 50, pojď, pojď. Pěkný, máme 150. Nejvyšší skoro je možný. Trošku jsme si vynahradili to předtím. Tak jo. 150 bodů. Kdo je tady lepší? Já jsem lepší, heč. Dělám dobrá práce, na prohrála, já jsem lepší prostě. A to je jako všechno, co jsme si venku zažili? Víc toho nebude? To je nějaká velryba tady mrtvá. Asi nějaká kostra velryby bych typl. To bylo všechno, jo? Good game back there. I must admit. No podcenila, no. Konečně. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Aha, takže její matka tady učí. Opustili Ugandu. Zeptám se, jakou vzal v Ugandě. Mostly yes, but I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand? Oh yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their To by tak radši čaroval bez hůlky. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. Působí to velmi dramaticky. Že ona používá hůlku čistě pro pocit. Jak vypadá Uganda? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. To bych radši zůstal asi tam. The first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. Jak ten učitel tam čumí do neznáma? This enormous school that seemed to be floating in midair. No, už asi o tom víc nechceme vědět. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Tak čau. No, ale my už to tady ukončíme a s profesorem si popovídáme až příště. Já vám děkuju za sledovanost, dejte like, odběr nebo sdílejte a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím ahoj.